Tak jo. Dobrý den. Dneska budeme povídat trošičku, trošičku víc o tom, co jsem chtěla znova přinést, ještě z jiného úhlu na zřetel. A je to téma, který. Byť ho v mnoha videích, které jsem už dala na YouTube, oslovuju, ve všech článcích o tom mluvím, a v, tak dneska chci přinést ještě úplně další, vlastně ne úplně nový, ale další pohled na tuhle skutečnost. A protože věřím, že tím, jak všichni pracujete a opravdu se očišťujete, tak zase i uvidíte ty souvislosti nově. Uh, tak uh, je to téma komplexu méněcenosti. Uh, komplex méněcenosti, uh, vždycky říkám, je to opravdu tak, jako všichni máme prostě játra, tak máme uh, v tomhle světě, do kterého jsme se narodili, komplex méněcenosti a je potřeba si přiznat, že tam prostě je na nějaký úrovni a jej třeba i vnímáme za ty poslední leta, co s tím pracuje, tak vlastně i víte, kde se, čeho se to týká a já to trošičku vlastně ukážu na té úrovni toho, na té fyziologické úrovni, co znamená na úrovni těla, na úrovni hormonů, na úrovni emočního těla, kde se to lépe uchopí a tak, aby jsme nemuseli chodit do žádných regresí, do žádných konstelací, do žádného prostě nástroje, který se používal, dejme tomu, posledních 30 let a do jisté míry se vlastně dělo i to, že pokud to nebylo správně uchopený, tak se vlastně jenom to točilo, protože se vlastně moc ten daný člověk přivazoval třeba k mamince nebo k tatínkovi nebo ten, k tomu, kdo vlastně přinášel ten kontakt s tou nepochopenou emocí a s neprojevenou emocí. Takže vlastně já tady dneska chci ukázat něco, co vám pomůže ještě lépe pochopit práci, kterou potřebuje každý dělat Primárně sám se sebou. A nepotřebuje k tomu ani rodiče, mnohdy mrtví. Nepotřebuje k tomu ani a vlastně nikoho toho druhého. Dá se to vlastně uchopit na úrovni vědomí, a na úrovni teď a tady, protože veličina času nabírá úplně už novou frekvenci nový nový vědomí toho, že my víme, že vlastně čas neexistuje a všechno co děláme teď. Si to, že když teď já proměním svoji vibraci, úplně se přeskládá to, co se stalo v minulosti a může se to jevit tak třeba, že někdo, kdo, kdo, na vás byl naštvaný nebo s kým jste se rozhádali, tak vlastně tím uvolněním ve vaší přítomnosti on najednou přijede a chová se, jako kdyby bylo všechno OK, a, nebo přijede a řekne, hele, já jsem měl taky očistit, ty plálo, jako kašli na to, pojdeme na pivo. Jo? A vlastně uh, ta, samozřejmě ta přítomnost automaticky staví všechno to, co přichází. Takže uh, tady se prostě dneska budeme trošku víc dívat na to, uh, uh, z čeho je komplex méněcenosti sestaven a uh, ve smyslu, uh, co ten komplex méněcenosti uh, v našem životě uh, hnojí. <laughs> jako hnojí v okitku. jo Až takhle bych to viděla. A je to vlastně... Raz, dva, tři. Dobrý, jde to. To znamená, já... Vlastně tohle si ukázat tady na tomhle pánovi. To znamená, my máme uh, emoční tělo, který uh, um, v podstatě prochází všema čakrama, všema čakrama našeho těla, ale tam, kde máme, kde vlastně ukládáme svoje a nepochpené negativní většinou právě emoce, které jsou negativní, nepochopený, těžký, rodový, tak u žen je to v oblasti dělohy a u mužů je to v oblasti údu. A uh, genitálí. To znamená, uh, my potřebujeme pochopit, že právě proto uh, je i celý tento náš uh, komplex méněcenosti a rodových uh, vlastně um, závislostí ve smyslu a předávaného pocitu viny, předávaného zneužívání vzájemného, možná někdy i fyzického, 100% mentálního, a pr prochází a vlastně se uzdravuje v oblasti první čakry. Oblast první čakry, tudíž je to oblast vlastně tady té jedničky, to je tady vlastně mezi nohama, je zároveň i oblast, která je primární pro to, kde tak, jak my máme v sobě ustanovený a hodnoty, kvality, úlohy a našeho ženského principu, hodnoty, kvality a úlohy a vlastně potřeby, to je taky moc důležitý, toho mužského principu, tedy v muži, a ženského principu ženě, tak já vstupuji do světa a rodím se uh, vlastně do takového pochopení své uh, pravé uh, hodnoty já žena a pravé hodnoty já muž. Skrze tuto první a ustanovení a tuto první čistou a vlastně to čisté vědomí té, této um, polarity v sobě, já mohu uh, tvořit. Což je skrze vlastně je centrum druhé čakry, která vlastně je to čakra, která označuje naši sexualitu ve smyslu, jak se v angličtině říká, what is your sex? Jaká je tvoje polarita. To znamená, sexualita, já jsem ženská sexualita a já jsem mužská sexualita. To znamená, jakým způsobem tvoří žena a jakým způsobem tvoří muž. A toto jsou vlastně dvě čakry, které neskutečně pořád promílám a ze všech stran vám pomáhám vnímat, protože tam je ukotven náš komplex méněcenosti. Je to vlastně uh, oblast, kde my se nachází oblast uh, v první čakře, je to oblast studu, proto když máte hodně ve svých uh, Smech, protože zabývám sny 20 let, překládám, interpretuju sny, tak ta snová interpretace nám hodně pomáhá potom vidět to uzdravování. A ve snech často, když máte hovna, fekálie, veškerý prostě čurání a i vlastně sexualitu klasika, tak je to vlastně téma, kde se uzdravuje a váš vlastně, odkud pramení váš stud, tam se vlastně hodně otevírá vlastně tohle stoté toho, toho zneužitě, zneužívání primárně své vlastní a původní energie, kterou sem jdete žít, to znamená té polarity ženy nebo polarity muže. A druhá čakra, což je vlastně sebe sebeprojevení, tudíž naše sexualita naše je to, když my ji máme ve zdraví, tak to je to, jakým způsobem my se jsme schopni projevit do společnosti a skrze tvoření tvůrčí potenciál. A uh, to, pokud je uzavřené a nečištěné, a uh, já za chvilinku ukážu tady, jak funguje vlastně slévání emocí ve zdravém ekosystému rodiny, tak my, pokud to nemáme vyčištěné a uzdravené, a což prakticky 100% celá společnost dneska uzdravuje, tak uh, je tam uh, v této oblasti uh, neprojevení. Uh, jednak uh, nepochopená sexualita, to zníš, nepochopená vůbec moje, moje, podstata, čím já tvořím, obrovský důležitý. My jsme ženy celou dobu mysleli, že máme tvořit skrze mužský princip. Jo? Muži vlastně celou dobu si mysleli, že v podstatě budou muži tím, jaký budou vlastně kořeni. Jo, a sexuální maniaci a podobně. Tudíž tam je to obrovsky nepochopený a díky té, té disharmonii v té první čakře a poháněným mimochodem ta první čakra je poháněna to furt opakuju, adrenalinem, což je hormon, který se tvoří při strachu o život. A tam uh, tenhle, ten adrenalinový uh, špunt, který uh, vám pomůžu dneska vidět, jakým způsobem se rozpu rozpouští, uh, ta, ještě zase z jiného úhlu, tak vlastně ovlivňuje tu naší tvůrčí činnost a tu naší pravou sexualitu a ve finále i tu naší, to, co my vnímáme dneska jako sex. jo? který jsme prakticky praktikovali čistě jenom skrze mužskou sexualitu. A na mém blogu můžete si přečíst, co to vlastně je ženská sexualita. Tím se teď nebudu tady úplně zabývat. Ve smyslu, že to není podstatný. Ale tam prostě pochopíme, jak tvoříme. Žena tvoří jinak a muž tvoří jinak. A teď to podstatný, tady v téhle oblasti se nachází úroveň, emoční úroveň pocitu viny generačně a dneska už velice vlastně demonstrativně na fyziologické úrovni přichází ze všech stran vlastně božím ruka říká, prosím vás, udělejte s tím pocitem vy něco. A tak nám tady poslal rakovinu. Jo, rak o vině. Neustálé hledání vyníka. Pořád lezu dozadu jako ten rak, abych našel, kdo je ten viník Jo? Jediný, pamatujete? No, čekaj, takhle. Jo, když ukazuješ, tak jo, ukazuješ a tři jdou zpátky. Jediný s čím a opravdu prakticky a reálně můžeme pracovat je tenhle ten člověk. A tudíž my se budeme dneska dívat, jak Právě potřebujeme s tím umět pracovat bez toho, aniž jsme tahali rodiče z hrobu a kamarády z jejich bydliští a, a podobně a vůbec si to s někým vyřizovali. A, a stejně tak jako Jack Nicholson v tom filmu jak uh, později, Lepší později nežli později, kdy on vlastně pak vytáhnul ten šuplík těch uh, men s těma holkama, který prostě za celý život měla všechny, obešel poctivě a všem se poctivě omluvil. To můžete udělat, že? Jo? ale nemusíte, můžete to dělat prakticky tímhle způsobem vlastně skrze vlastní vědomí a skrze vlastní vědomou práci se svýma energetickýma a emočníma tělama. Tak, pocit viny. Já teď jenom připomenu, kde se projevuje pocit viny a nejprve v muži a v ženě a následně teda ve společnosti. Potom ukážu, kde ještě vzniklo v ekosystému rodiny. Pak vám ukážu, jaký uh, systém, uh, jak, jak tahle spolupráce se provázala do tvoření vztahů, a ve finále se podíváme na to, jak z toho ven. Pocit viny u ženy vychází z toho, že já jsem, uh, jsem přišla žít ženu. A však, krom toho, že celý systém a celá společnost vlastně jede na jela a je dlouhý leta a jela na uznávání čistě logického a rozumového a vlastně hmatatelného výsledku, tak se úplně potlačil veškerý emocionální a kontakt, který patří k člověku stejně jako prostě voda k rybě. A ten aspekt se prostě uzavřel a nechtěl být viděn, protože celá společnost byla vedena po mužském způsobu a muž a pokud je v té neuzdravené formě, tak on nechce vidět ženské emoce. Na to není připravený, neumí s tím pracovat a nemá na to vůbec sílu s tím pracovat. A, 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 tudíž a, tento emocionální a vlastně, m, aspekt a, společnosti byl úplně odstraněn, a minimalizován. A, a tudíž v našich rodinách, a budu takhle prolínat s tím ekosystémem té rodiny, Uh, se nedělo to, co ve zdravém, uh, ve zdravé ekologii rodinného vztahu, a to je toto následovné. Pro nikoho asi nebude nějak uh, zvláštní, když uh, vám ukážu, že když tady máme ty děti, a když to dítě pláče nebo potřebuje s něčím poradit nebo nějakým způsobem a vlastně si postižovat nebo prostě pomuchlat, že se obrátí k matce. Jo, protože matka, a matka, žena, manželka, Víla či vědma, to je vlastně další úloha ženy, to je ta, která umí vytvářet vztahy, tak to je v, ve zdravém ekosystému a ve zdravé rodině její jediná úloha. Myslím, tyhle ty, ty čtyři, jo? Jako belíček. To je její jediný job. Ona, ona tohle potřebuje opravdu jako mástrovat. To znamená, od malička skrze předchůdkyně vnímat, jak a podstata se žije. Ona potřebovala, že o celé, dávno, tisíce let zpátky, se tenhle, ten ekosystém krásně udržoval a nedovolilo se, aby upadla hodnota ženy. A, a tohle je její jediný full-time job právě proto aby uh, mohla vytvářet jednak vztahy, ale vlastně opravdu skrze ní ta emocionalita vlastně přichá, procházela tak, že ona ví, že žena... Která je ženou, tak ví, že na to má uspůsobené tělo měsíčkama, porodama, práce s přírodou, umí si poradit vlastně se svýma emocema na, na úrovni prostě svého podvědomí. A tudíž ona tím, jak čistí ty svoje emoce jednak skrze vlastní mechanizmy, tak ukážu ještě skrze manžela, tak ona je vlastně čistá, gener, čistý generátor lásky, pochopení, klidu, radosti, vytváří na základě toho vztahy a vždycky, matka, vždycky má pro to dítě pochopení. A vždycky pro to dítě má otevřenou nároč a jednak svým příkladem, který žije, ale zároveň i tím, že prostě má neustále prostě vyčištěný ten, ten um, komplex méně cennosti tam prostě neexistuje, ale tu svoji psychiku, tak je prostě tou matkou, která mimochodem se stará o to dítě, vlastně do, um, tam jsou různé periody, až do 14 let, kdy se úplně vytvoří jeho psychika a vlastně to dítě je hotové a pak už vytváří zase další uh, kvality, ale do 14 let je vlastně matka ta hlavní, která se stará o to, o to bezpečí, konkrétně emoční bezpečí, protože je na to uspůsobená. To, kde se to vlastně v poslední dobou hodně zvrtlo a ženy začaly chtít, aby manželé prostě divné přebalovaly, no ne divné, aby přebalovaly, chodili na procházky, aby se prostě fungovaly vlastně jako matka, bylo právě proto, že jsme si my nasoukali do pozice muže. A, a vlastně Zabezpečovatele rodinného budžetu. Takže, hele, já dělám tohle, tak ty dělej zase teď tohle. A muž na to není přizpůsobený. On na to nemá psychiku a už vůbec nemá pochopení pro malé holčičky. Takže je buď vždycky rozpatlá, anebo je prostě vychovává jako kluky a na to prostě pak dojíždí všichni. Jo, Takže matka má potom. V této souvislosti veškerou vlastně jako připravenost na to být tou a slejvárnou těch emocí pro to dítě. No jo, jenže co je teda matka? A v mém e-booku, v mých e-bookách, -book, e to vidíte, uh, jednak při očišťování ze starých rozrušených vztahů, ale v tom novém e-booku, kde píšu o tom, jak, jak vlastně je potřeba uzdravovat ten vztah, pochopit ty. Provázanosti, já to nerada úplně nazývám závislosti, protože je to tak hodně sprofanovaný uh, v tom negativním slova smyslu. Ale ty provázanosti toho vztahu, těch vztahů uh, jsou uh, vlastně natolik geniálně zařízený v tom našem ekosystému, že proto, aby vlastně matka mohla fungovat uh, uh, v tom uh, nejčistším potenciálu, tedy žena, žena matka, žena manželka tak ona vlastně potřebuje umět udělat uh, po vzoru svých předchůdkyní výběr, a teď se nebudu, to musím vrátit později, uh, tak jak to viděla, jak to žijou její maminky a babičky a, a tisíc let a možná víc před, tak prostě ona po tom vzoru jde a vybírá si dlouhodobě a opravdově dělá ten výběr, při kterém ona sama dozrává do vědomí ženy, z dívky do vědomí ženy, tak ona si vybírá takového manžela, který muž srdíčko muž který je a opravdu jako fakt vypracovaný skrze tento proces dlouhého ucházení do kvality muže a a to ještě je podstatný právě touto ženou Každá má jiné představy o tom, co jsou kvality, které ona potřebuje. Jo, protože někdo je prostě víc hudební duše, někdo je víc taková éterická e duše, někdo je víc prostě na přírodu, někdo víc na pletení, někdo ve smyslu jako roční práce. Jo, takže každá si vybírá, co u toho chlapa potřebuje. Ona jako fakt jako hodně si vystavět. Tudíž po vzoru našich předchůdkyň my jsme si měli vybrat takového manžela a jenom manžela, žádného uh, frajera na psí knížku, s kterým spíme od třetího měsíce a tom do Bydlíme a krmíme ho a týpek nemá vůbec ponětí o tom, jako proč by měl něco měnit, když už všechno dostává. Takže takovýho manžela si vybere, a teď to hlavní, aby se postupně mohla rozvolňovat a uvolňovat do uvědomění si toho, že mu může důvěřovat a vlastně opravdu se mu svěřovat a vylejovat na, na, něj svoje emoce, který prostě žena má jako prostě jeden a noc. To tak je. Jo, žena prostě bude vždycky emocionální a je lepší, když to přijme teď, než prostě za 20 let s rakovinou. Jo? To znamená, že matka, žena, manželka a víla vědma, to prostě je naše naše stabilita, tam jsme stabilní, tam jsme důstojné, tak to se vlastně děje a mimochodem v procesu jeho ucházení moc doporučuju pět kroků k trvalému štěstí. Tam je to celý popsaný v tom, jakým způsobem staví lidé, muž a žena vztah a jak se dojde k tomuhle tomu. Jo? A, takže tak si vybere takového muže, a to je to podstatné, to nejpodstatnější tady na tom je, že jedna z těch nejpodstatnějších. Ona se do té v tom období naučí kvality ženy, skrze který muž se k ní opravdu tahne a chce tahnout a chce a se kvůli ní měnit, protože muž se prostě měnit potřebuje, protože on se narodí, jak jsem říkala, do první čakry prakticky takové jako ekonomicky jako tak v tom ekonom módu jo? v tom ekonomický jako, uh, v tom ekonomickém nastavení ale ve všem, v energii v tom jakým způsobem prostě co dělat uh, jak utrácet je prostě on nebude dělat nic víc než to co je opravdu nutný a tudíž on potřebuje mít vždycky motiv za kterým se bude tahnout a to je vlastně ta žena ta žena mu v období dlouhé ucházení dá skrze opravdovou vlastně svojí uvědomělou ženskost, postupně návod jo, na to, jakým způsobem uh, sdílí své emoce. Postupně, ale tak, že postupně jak se rozkrývá a tady jako, že jo, vypadá jako úžasná, fantastická, skvělá, prostě jo, top, top ideál manželka, tak během těch roku, roka půl, co se vlastně ty dva potkávají, jako se prostě rozpadne i na ty součástky, které nebyly vidět na začátku. A to jsou ty emoce, které on potřebuje vidět a on ji opravdu potřebuje vidět až v tom vlastně uvolněném stavu, v té opravdovosti. A on se rozhoduje, stejně tak jako ona, jestli je připravený jí brát tu celou opravdovou, včetně těch emocí. Protože to je jeden ze základních, jeden ze základních stavebních kamenů, proč dneska máme to, co máme. Proč to vlastně je tak v obrácení, já vám za chvilku ukážu, jak to funguje dolo. A proč vlastně ta žena, když se s mužem vyspí během prvních byť půl roku, což se nikdy nestane, většinou je to půl měsíce jo, v dnešní době, tak on prostě dostává skrze tu první čakru, skrze tu emocionitu, skrze ten průval toho, tý, tý kořenový a, a vlastně rodový zanícenosti, Pink celý to tam má. A jako navostro. A ani to neví. Emocionálně se mu na, se prostě najednou na něj vyprázní celá. Jo? A to si můžete představit, že tohle trvá třeba rok a půl, kdy postupně bez sexuality se mu vlastně uvolně oddává a vlastně tam se to děje zdravě. Takže jakmile vznikne ta sexualita, a tak vlastně se provalí to celý, veškerý, veškerý emoční mm, jako zatíženost, ale v hlavě ženy se stane tak, teď jsem se ti oddala a teď já se k tobě budu chovat, já jsem tvoje manželka. Jo, v těch nejlepší případ, když okamžitě vlastně ten chlap neodejde, říká se mu one night stand, je to, je, je, jsem tam šup tam na diskotéce, druhý den ani neví, kdo to byl. Jo, takže tohle je vlastně něco, co a tím, jak jsme byli nevzdělaný a nechávali a opravdu jsme nepochopili svoji hodnotu, nevěděli jsme, že hodnotu ženství, hodnotu tvůrčí schopnosti ženy, nikdy jsme to neviděli, tak jsme to jeli prostě prakticky od, já nevím, od 16 let, tehdy od 16, dneska je to údajně prostě od 14 dřív, tak jsme jeli prostě tuhle poničení až do stavu, kdy jsme si úplně bez problému nechali líbit, že prostě s tím chlapem spíme, bydlíme, krmíme ho a vlastně teď to není prosím nás o chlape, že by jako chlapy na tom byli nějaký hrdý supermani, protože oni jsou na tom byti obrovsky. Jo? Ale já teď vysvětluju pro tu ženu, jak ona funguje a jakým způsobem se tam uvolní celá ta, celá ta lesta uh, uh, emoční úroveň. On nemá šanci tady se stát jakýmsi zaštiťovatelem a ochráncem a lídrem a, a tím velkým prostě bivojem, který má potom do budoucna zaštitit celou tuhle tu linii dolů, protože on prostě automaticky se napojí na ten svůj komplex méněcinnosti a uh, na strachy, který má zase ze svý nespracovaný ekologie domácí, který, z který vychází, tak se mu vlastně otevřou. OK? Muž. Ptáte, samozřejmě i muž musí sdílet. Takže muž si vždycky potřebuje najít a někoho staršího, starší, moudřejší, nebo někdo, kdo už to žije. Může to být příroda, určitě sport, ale ne přehnaně no, závislý sport. A Nebo prostě práce s nějakým božím prostorem, který prostě, ať už opravdu, protože vidím, že dneska je spousta lidí, který se opravdu váží k klasické a e, církvi. Takže klidně, ať se vlastně má jakýkoliv způsob, který on si řeší, ven nahoru, směrem nahoru. Teď uděláme ten zpětný chod. To, kde komplex méněcenosti a Tedy, když začneme vztah skrze sexualitu a skrze kořenové, vlastně, skrze pro, opravdu jako energetic, energetický prolomení té kořenové čakry a na úrovni toho uh, našeho, našeho opravdového pochopení, já jsem žena a já jsem důstojná žena, tak to tam samozřejmě neprobíhá v posledních jako X set letech, tak se děje to, že ta žena, že ten, že ten sexuální prožitek se automaticky propíše do našeho emočního těla, jak jsem vysvětlila tady ještě, kde se uvolní skrze ženu vlastně úplně všechno, co vlastně v sobě má historicky načtený. A i po generaci, jako poliny svých, svých žen přední, tak se vlastně uvolní to, kde ona nemá šanci stát se důstojnou. Jakmile je sexualita, tak ona vlastně, uzav, vlastně se primárně napojí do toho studu, což je ta jednička, což je ta, ten. To je to zneužití. Já nevyužívám svoji důstojnost jako žena. Já nevyužívám, nerozumím svému ženství, já nerozumím své hodnotě. To je, to je ta jednička. A automaticky se to napojuje a propisuje se to do toho energetické, energetického emočního těla ve druhé čakře pocit viny. Pocit viny a prakticky a žena v této společnosti má šanci nebo měla šanci celý ty leta čistě jenom odpracovávat, protože po mužsky vlastně dokazovat svoji hodnotu znamená odpracovat. A jakýmkoliv způsobem, ať už penězi, ať už prací, ať už sexualitou, ať už vyvážením, ať už uh, placením, nájem, cokoliv. Jo? A tady vlastně... Uh, je podstatný, aby jsme uviděli, že když teda vznikne tenhle vztah na úrovni sexuality příliš brzo, žena nemá šanci dostat se do pochopení své opravdové hodnoty, žena nemá uh, uh, pochopení pro svoji uh, v podstatě důstojnost a prakticky se napojí do pocitu méněcenosti a začne vytvářet k tomu, uh, hlavně do svého pocitu viny. Jo? A jako vina, vnitřní pocit viny, jí vede k tomu, čemu se říká předčasné přivázání. Se k tomu muži, které, který, s kterým ona vlastně vyměnila všechnu informaci ohledně jejího omlčního těla. Tudíž ty jsi teď můj manžel, jo? Protože ty si vlastně přijal všechnu můj emocionalitu najednou. To znamená, že tady se stane ten, ta sexualita, tak jak vznikaly posavadní vztahy, na úrovni, kdy ten muž skrze pocit viny, kdy on nepochopil ve svém dětství, rodově zase, on nepochopil ve svém dětství, protože takováhle maminka, která neměla zaštítění od otce, nemohla se slejvat na něj, nemohla vylejvat emoce na něj, taková maminka vychovávala toho syna. A ten syn, Vlastně, a tím, že chyběl aspekt muže, manžela v rodinném systému, kde byla, kde byla maminka, většinou buď sama nebo žila sama, nebo ji opustil manžel, nebo ji prostě uh, uh, manžel třeba buď zahybal, nebo chodil do hospody, proto aby to celý vydržel uh, vlastně tu, tu, tu její uh, nepochopenou že, a špatně začatou vlastně uh, spátně, špatně začatý její vztah, takže v tom špatně začatém vztahu ta žena okamžitě jde do sloužení, okamžitě jde do sloužení a to sloužení se chová, že přivazuje si ty vlastně nadměrně slouží těm, koho si chce sebe přivázat, protože se bojí. Skrze to, jak se bojí, tak si neustále vlastně snaží toho muže přivázat tou sexualitou, ale hlavně tím konáním, tím konstantním obstarávání, opečovávání a tím vlastně to, co má ve své přírodě jako sloužit, ale tím, jaká je žena. Jo. Takže ona se začne o toho muže starat. A předčasně se zamiluje, předčasně se přiváže, úplně vypne komplex, úplně, úplně se odepne od svého půdu, sebezáchovy, vůbec nechápe svoje, závi, svoje úlohy, úplně se vlastně rozprostře do pozice, kdy já vlastně jsem teď tady celá pro tebe. Muž v nepochopené své, uh, tohle ten ekologický systém dolů, muž v nepochopené své možnosti, Protože když on nevyroste ze svého dětského, což, jak jsem začala říkat o tom, že když muž i vychováván matkou, tak matka si vlastně díky tomu, že je to malý kluk a nemůže jí odporovat, tak ona si vlastně z něho dělá manžela a co dělá? Vylejvá na něj všechny svoje emoce. Vylejvá na něj všechny svoje emoce, vylejvá na něj všechno to, co potřebuje od manžela a ještě ho uplácává právě z pocitů viny, protože pocit viny, když jedem a vylejvá, vylejvá muž na ženu, vylejvá žena na dítě, vzniká čistý pocit viny a studu. Tečka. Takže když v našich rodinách vznikal tenhle ten, uh, systém slejvání emocí, tak... Vemte si, že tady, manžel tady nebyl, takže tím pádem žena, matka takového našeho přítele, manžela, a matka tady neměla na koho vylejvat. Tudíž ona vylejvala svoje emoce na toho chlapce, jenže co se děje? Co se děje, když, a jestli jste matky, tak to vidíte hned. Okamžitě, neskutečný pocit viny, Ježíš, co to dělám? Jo, ten, ten, on, vlastně vodně chcete zodpovědnost, chrabrost, až takhle energie lítá, Odpo, zodpovědnost, chrabrost, chcete od aby byl intelekt, najednou od chcete kvality manžela. Takže vy vlastně se začnete na ní stahovat, začnete mu prostě vylevat svoje emoce, protože nemáte kde vyprázdnit. tohle je zdravý model, nemáte kde vyprázdnit. A jak říkám, žena je jako den a noc potřebuje se to prostě denně, denně A ona k tomu potřebuje takového důstojného muže. Když tam není, ona nemá kde to vyprazňovat a jede to, potom vlastně ta splaška, ty splašky jdou dolů a proto my jsme si na sebe od malička všichni natahali jako čistý tělíčka, čistý duše, Všechno to, co nám ty maminky a tatínkové vlastně říkali, dávali, od svých prarodičů, rodičů, od, svejch, od jejich polinii se to jenom furt postupovalo, protože to nikdo nevěděl, že jak se to má dělat, jak se to má čistit. Takže vlastně všechny ty nevyčištěné emoce se vlastně slojívaly do nás historicky. A teď, co je to podstatný? To podstatný je, že my jsme, ještě tady ukážu, dobře, odpovím tohle větu, že my jsme si zvykli na pocit viny a studu a zneužití toho svého vlastního potenciálu a vlastně konstantního nadávání, konstantního vlastně vytěžování se skrze ten adrenalin, který se vždycky vy vyburcoval, kdy prostě nás někdo seřval nebo dokonce zbyl, nebo prostě nás odstavil na stranu, protože díky komplex díky odstřižení od uh, půdu sebezáchovy matka nemá šanci se o, o dítě starat a vlastně zodpovědně. Takže většinou to dítě bylo někde prostě jako bezprizorní nebo prostě nezájem a tak dále. Takže to dítě vlastně konstantně v tom adrenalinu, strachu o život si začalo vznik vz, zvykat, na to, že ta matka, jako zapomeň na to, Pepičku, já jako nemám vůbec šanci teďko na tebe mít energii, já musím jít do práce, musím dělat tohle, ta ta chlastá, já nemám to. Takže a dostala, a dostal to, dostala to i dcera. Dostal to i Pepíček, dostala to Mařenka, dostali to všechny děti, které prostě byly po roce, dostali slejvárnu od té mamky, ale kolikrát i od toho táty, protože to mohlo být na různý způsoby. I od toho, to je ještě horší mimochodem, jo, když začíná prostě slejvat muž na děti. Jo. A uh, to, kde se vlastně vytvoří uh, ten kontakt a ta závislost na uh, ironicky pocitování viny, je vlastně tady z z těch nepochopených a, a, opravdu jako toxicky předávaných modelů rodinných ekosystémů, který vlastně, pardon, žádný ekosystém tady nebyl, prostě, prostě rodinné systémy, které prostě fungovaly jako tak, jak se to tam poskládalo na křivo, oko, každý jinde. A prostě, já tomu říkám, prdelí na, nahoru, jo. A vlastně tomhle duchu se um, stala ta naše, o no tom mluvím často, první vlastně pochopení lásky. Aha, takže já, když vidím ty záda, což je vlastně ten opačný, ten, ten opačný chod toho slídání, kde ona prostě, on přijde za maminkou a maminko, já potřebuji, Prostě mě nemám vůbec na tebe teďko čas, kašlo na tebe, jo, ať už je to dcera, syn, to je jedno prostě, jo. A nebo, to znamená, já ti ukážu ty záda, prostě nemám na tebe čas, nemám na tebe energii. A má ty záda, dostává ty záda, konstantně dostává ty záda, to odmítnutí, anebo tu, tu, vlastně tu agresivitu, to, ten strach, jo. U holčiček v naší republice, vůbec je to věc celkově, často vlastně je to, kdy... Při takovéhle matce muženě, která vlastně na sebe nabere pak veškerý mužský princip, tak přijít tý nevydrží žádný chlap. Takže on vždycky odejde a ten tatínek jí zprostředkuje kontakt s těma zádama vlastně tím, že buď tam není, nebo konstantně vlastně nebo, je, nebo tam je a je takový podpantoflák, že jí vůbec nedává zaštítění a žádnou, žádný ochraně a, a líderství a představě prostě velkého chrabrého muže, ochránce a, a, a dobyvatele, tam prostě neexistuje, takže ona vlastně dostává vodní záda, i když tam je, protože vám prostě nefunguje nebo je zatlačený do gauče s pivem a tady, což mimochodem dělají chlapy, protože prostě, aby to přežili. Jo, Takže to není, že bych nějak ponižovala. Takže tady vlastně vzniká to, na čem jsme ironicky vyrostli a dneska je kolem toho plný uh, show, uh, uh, v, i knihy se na to píšou, jak prostě um, ženy milují a ty frajery a ty, ty tvrdáky a proč muži milují mrchy. Jo? A tohle je přesně ono, protože ten ka to není, že je milujou. Oni se vlastně skrze ten, tu chemii, která vznikla v dětství, právě skrze to, že my jsme jako děti začali vnímat, aha, takže když máma se na mě začne, se na mě vyřve aspoň, se na mě vyřve aspoň, vidí, že tady jsem. Nebo táta, mi ukáže ty záda, nebo prostě nepřijde, ale já mám kontakt, aspoň kontakt se svým životem, protože jinak já jsem konstantně ve smrti. Konstantně jsem ve smrti, že umřu, když tady ten táta není, ale jako když ten táta nepřijde z té práce a, a teď já přemýšlím, kde je a zase chlastá nebo zase prostě bude humbuk, tak já vlastně, mi vzniká ten strach, který aktivuje ten adrenalin a ten adrenalin mi dá kontakt se, se životem. Ironicky, jenom tento, v tomto v této poloze v tomto, v tomto uh, kontaktu my víme, že žijeme. A vlastně my to vlastně začneme na Ten adrenalin je to, co nás bohužel vlastně začne potom vyživovat krmit. A my se později podle toho snažíme, přitahujeme úplně magicky přitahujeme k těm, který nám dají tenhle kontakt. Já vám teď ukážu na znázorním, jakým způsobem to pak funguje v realitě, takovou malou scénku jsem si připravila, jsem to viděla v meditaci, protože to bylo tak silný, tak jsem si říkala, že vám to může pomoct uvidět ještě něco pro sebe. Tedy já jsem od malička dítě, který konstantně vlastně se setkává uh, s tím, co jsem nazvala ty záda. Jo? Je to vlastně dítě, který a díky tomu, že a hierarchie, slévání a emocí nefungovala správně. Maminka neměla vůbec prostor a fungovat srdečně s otevřeným srdcem, a vlastně pomyslně neustále nastavovala záda tomu dítěti tím, tou svou úlohou. Tudíž tam vlastně byly ty záda, na který to dítě si zvyká. To ten adrenalin, který vlastně získává skrze pochopení toho, že je nějakým způsobem mocný a že má nějakou moc a dostává nějakou prostě pozornost skrze to, že vlastně se tam vytvoří ten, to napětí toho strachu a to dostává od maminky ty záda tím, že ona se prostě nemá šanci skrze ustřihnutý pod sebe záchovy o něj starat skrze srdce, ale skrze pocity viny a křivdy a pocity a velkého studu, velkého zneužívání, které prociťuje. A táta, který buď je pryč, nebo opravdu nemá vůbec úplně odseknutý, odstřinutý díky ženě, s kterou užije, tak má odseknutej uh, um, pochopení své úlohy ochránce. A tudíž místo toho, aby vlastně ochraňoval, tak taky nastavuje ty záda. Tudíž my potom, vlastně skrze tenhle ten kontakt, my potom vlastně se doslova ženeme za těma zádama. A v podstatě uh, přesto, že se konstantně bojíme toho, čeho se nejvíc bojíme, to je ten strach o to, že zůstanu sama, že umřu, že zůstanu sama, že prostě uh, o mě vlastně nemá nikdo zájem, že se bojím se toho, tak to je vlastně to, co pak v těch párech probíhá a my se vlastně držíme uh, kohokoliv, kdo nám ty záda ukáže a vlastně držíme se toho neznámého, toho, toho nevědomého, my nevidíme, kdo tam je, ale vlastně my se lepíme na ty záda, my se lepíme na tu energii těch za, to znamená, když poběžíš trošičku, tak prosím tě, ukaž se mi, ukáž se mi, ukáž se mi. A tím víc, čím víc ten člověk utíká a odchází, tak my se vlastně držíme. A tady vzniká ta energie, tady vzniká ta energie toho, co mi pořád to vlastně, co nás přitahuje. A když prostě konečně z vyčerpání, ukaž se mi, ukaž se mi, ukaž se mi. A když se potačí, tak zjistíš, že si celou dobu běžela a držela se té smrti, která tě samo o sobě během toho konstantního boje se svéma energiema vlastně vysilovala a vlastně ty si najednou díváš do, do tváře své vlastní smrti, jo? A děkuju. A to, kde já teď mám ten nejnovější vlastně a pochopení a nejnovější informace a jsou vlastně o tom, že tenhle proces, kde jsme opravdu zžírání zaživa, touhle s a přitažlivostí skrze pocit viny, skrze tyhle ty nízké emoce, studu, pochybnosti, konstantní bitva o život, konstantní bitva vlastně se smrtí, tak uh, to mělo vlastně historicky obrovský význam Proto, aby jsme se vlastně dostali do pochopení, že co to je vlastně uvědomit si, že my máme svoji vlastní vůli ve svých rukou a my máme svoji vlastní vůli žít vlastně v realitě, kterou si tvoříme my sami. Je to opravdu historicky z stovky tisíce let, které vlastně se teď láme a proměňuje právě skrze to, že jsme tolikrát obrátili ty záda a tolikrát jsme se vlastně podívali do tváře tomu, čeho se to teda vlastně držíme. Kde jsme vlastně konstantně se setkávali s tím s tou prohrou, s tím zklamáním, s tou zradou, s tou, s tou smrtí. A už jsme pochopili, že aha, tak já už dávno vlastně ve smrti jsem, takže to už jsem poznal. A teď bych rád poznal, co je to teda ten život. Což mimochodem Platon, myslím, a když mu jeho učeník přišel dát pilulku, aby vlastně smrti, tak plakal a říkal mu, já já nechci, aby umřel, já, já to je prostě strašný a Platon povídá, ale dítě, život jsem poznal, tak aspoň poznám, co je smrt. A my to máme teď obráceně, my to teď máme úplně, my jsme poznali, co je smrt. Všichni to už víme, prostě to je prakticky cokoliv, žijeme v tuhle chvíli. A my díky tomu jsme, díky té obrovské, gigantické manipulaci, skrze pocit viny, dej pocit viny a můžeš manipulovat člověkem. To je vlastně rovnice. Dej pocit viny a můžeš manipulovat člověkem. To samé, když uh, dostáváš pocit viny, okamžitě začínáš, pocit, nabíhá pocit křivdy, a ty se stáváš zápětí, na druhou stranu také manipulátorem. Takže... To je prostě začarvený kruh, který jsme dlouho, dlouho, dlouho žili. To rozklíčování, které probíhá přes sadu obrovsky bolavých zkušeností a nesčetných setkání se smrtí nás vedlo k uvědomění, k vylezi. To je vlastně ten ďábel, pomyslný ďábel, který vlastně vevnitř pořád mluví a dává nám nějaké podněty, které prostě nás vlastně pořád stahují. A vem si ještě jeden chlebíček a, a ne, a, běž, a a, tak mu zavolej a, a vomluv se, když přestože ten muž dělá nedůstojný chování. Nebo konstatně uh, konstantní vlastně ty, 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 ten vnitřní dialog s tím, co nás vlastně celou dobu vedlo k tomu, aby jsme si uvědomili a zvědomili, že to má funkci. Tudíž i v tom velice velice volavým a negativním, a, a opravdu stahujícím a smrtelným a aspektu toho, co se teď vlastně opravdu o sobě dozvídáme, tak je to pozitivní. A to pozitivní je to, že nás to dovedlo k tomuhle, k tomu provuzení a dovedlo nás to k tomu převzít tu zodpovědnost. A tady uh, bych uh, předala vzkaz, který mám úplně z nejnovějších uh, vlastně výzkumů kvantových fyziků v tématu pocitu viny a jak opravdu instantně když tohle to přečtete a řeknete si, můžete nabrat ve svém životě a převzít zpátky svoji sílu a svoji vůli. Já jsem tvůrcem své reality. Ve mně je vůle, která na 100% definuje moji realitu. Má vůle je můj zákon. Znovu získávám zpět 100% své vůle. Přijímám 100% zodpovědnost za realitu, ve které žiji, a vše, co se děje v mé realitě. Já jsem příčina svého vnitřního světa. Když si tohle řeknete, už jenom teď obrovsky vlastně v sobě aktivujete to, co díky tolika setkání a tolika vynaložené energie honem za těma zádama, honem za tou smrtí, vlastně jak by má schopnost předzvaknout a proměnit se opravdu do toho a, aha momentu, že wow, teď už vím, že to opravdu můžu já proměnit ve víru, lásku, naději, ve víru, lásku, naději a já můžu žít úplně jiný, bezhraniční, nekonečný život ve štěstí. Tedy tady jste viděli a vlastně tohle je, schválně jsem zahrála za tím, tím způsobem vlastně je vlastně ta urputnost, ta, ta já, já tě chci, já tě chci, já tě chci a prostě je mi to jedno, tohle je láska na celý život a prostě já tě chci. Vidíš mu, prostě nevidíš vůbec, kdo to je. Ty prostě nemáš ponětí, kdo to je, ale co to v té ženě dělá? No to, že už mu dala všechno. Ona se mu kompletně otevřela, dala mu úplně všechno. A ona prostě tím páni říká, počkej, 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 ale ty jsi jako tady můj manžel, jako počkej, já tě chci, teď už jsme prostě spolu. A já už jsem se ti vylila, no tak jako co, jo, prostě tam ta přivázanost není jenom skrze ty emoce, ale vlastně skrze to, ten pocit viny, že se oddala muži, který ho ne, nevidí, který vlastně, jakože vlastně, pro, a nejenom, že ho nevidí, ale ona vlastně zanedbala svoji úlohu ženy, Vést sebe a jeho k tomu vyššímu principu. Není jenom vyššímu principu, to je základní princip. To není nic, co se teď děláme jako nadstavbu. To je základ, jo? Tudíž my se tady vlastně v, tom, v té scénce vzniklo, je velice vědo, jako dobře viditelné to, že a tam vznikne přivázání k, nev, k neznámému. Z, jeden a druhý, oba dva se neznají. A vlastně proto to pořád, a to, ta závislost je skrze ten pocit, to přivázání, skrze pocit viny, je na těch zádech. A na těch zádech my, my visíme tak dlouho a necháváme trpět nedůstojný chování, ponižovat se, jdeme do, přes práh bolesti, jdeme do nemocí, jdeme do ztráty peněz, do, do ztráty uh, sebevědomí, jdeme do ztráty uh, v života kolikrát. Jo, protože to prostě opravdu končí někdy ty, ty tragicky. A většinou třeba i tragickýma autonehodama. Takže, protože mým to jsou, to je to, já mám takový pocit viny, já jsem v něm obalen, bože potrestej mě. Jo? Ta víra v trest. Všechno tohle je jenom obrovská vlastně uh, fáze, kdy si uvědomujeme, jak moc jsme uvěřili v nedostatek. To se teď proměňuje a transformuje. Proto jsem chtěla udělat tuhle uh, vlastně scénku, abyste viděli, jakmile je tam ten adrenalin, jakmile je tam to wow, tak je to přesně tohle. Jo? A je potřeba s tím pracovat opravdu velmi, velmi opatrně. a za chvilku řeknu i ten způsob. Ale hlavně já chci ještě, abyste viděli, kde tenhle ten stejný formát, funguje mezi matkou, dcerou, matkou, synem, otcem, dcerou, prostě mezi rodičem a dětma. A velmi často, prakticky denně, s tím pracuju v konzultacích, kde říkám, jediný formát, který můžeš mamince pomoci, když má třeba rakoviny nebo deprese, vyrožují, že se zabijou. Jediný formát, který můžeš pomoci, je, že opravdu za uzavření karmického řetě se vzniká, kdy ty začneš vědomě očišťovat svůj pocit viny, protože to přivázání skrze pocit viny je nejenom vlastně s partnery, ale hlavně právě na úrovni matka, otec. A ve chvíli, pardon, matka, matka, dcera, uh, uh, otec, dcera, otec syn, jo, tam prostě vlastně mezi těma rodiči je to vlastně jedno, ale na úrovni uh, toho pocitu viny, Konkrétně z, dcery, z, z matky na dceru, kde ona ví, že předávala ten formát nefunkční. Teď se děsně snaží, aby ta dcera prostě byla uh, lepší a měla lepší než život. Ona, no to nejde. Jediný formát, který může ta, že, ta dívka žít, je to, co vidí u té matky a to, co jí bylo předáno. A ona jedině umí stavět vztahy z pocitu viny, z pocitu vlastně méněcinnosti, veze z nevědomého komplexu méněcinnosti. Tudíž její výběr ma, partnera, manžela, dneska přítele, bohužel jsme to, tomu při, prostě skočili na led, ale vybíráme si muže, s kterým který v podstatě děláme zdarma prostitutku, uklízečku, kuchařku, hlídačku dětí a zdarma ve smyslu Dáma to darem, a sami vlastně nedostáváme nic a čekáme a čekáme a čekáme, až nás kolib, buď rakovina nebo nějaký prostě šílený uh, vnitřní prostě uh, hysterá, který prostě to roz, rozdělí. Jo? To znamená, že vlastně tam se děje to, že my tímhle způsobem přitahujeme ty svoje uh, muže do svého života a uh, v podstatě. A se jenom upevňuje konstantně na denní bázi, právě v tom a, konkrétně ve vztahu na psí knížku, a Nevědomí si své hodnoty, výběr se dělá, výběr, který vlastně děláme od začátku, protože ne, ne, ne jsme žádný živoucí příklad a, a vedení, tak výběr, který konáme, jak muži, tak ženy, děláme ze strachu. Ženy dělají výběr partnera ze strachu, z pocitů viny že jakmile prostě někdo je vzal na kafe nebo na pizzu nebo prostě já nevím, na celodenní výlet, hned prostě už se zavážou. V mým e-booku tam uvidíte všechny ty chyby, které žena dělá a v procesu dlouhého ucházení, který mimochodem je pak následně to řešení, který dneska přináším do, do společnosti. A je to vlastně téma, které se musí úplně rozpustit. A to se rozpouští na všech úrovních, nejenom ve vztahu k mužům, ale i ve vztahu ke kamarádkám, k zaměstnavateli, k mámce, k tátovi. A ten pocit viny, na kterým frčíme celý leta, v letí dneska, se je ironicky to přivázání, ke kterému jsme nejvíc atraktováni. My jsme vlastně skrze to máme tu největší závislost. Jo? A Skrze to mimochodem i vlastně jsme v těch závislostích klasických. Skrze ten pocit viny, který se rozpouští v tom uh, procesu dlouhého ucházení, v tom řešení, které přináším, to je má milion způsobů. Jo, má opravdu fakt několika, několik podob, který vlastně uh, většinou se projevuje jako ne, to já nemůžu, uh, jako, to já nemůžu ti za to něco dát. Prostě nevěříš ve svou hodnotu a vlastně pořád chceš neustále, chceš ospravedlňovat a neustále kompenzovat svoji hodnotu, aby, aby to bylo čistý a čestný a, a, tyhle ty bludy, které vlastně sice z něj hrozně hezky, ale vlastně moc hezky, ale, ale bohužel jsou zase jenom z nevědomí. Žena nepotřebuje nikomu nic dokazovat, ospravedlňovat a už vůbec nepotřebuje být na čestných, v čestném, a rovném a pravdivé, konstantně, konstantně, pravdivém vlastně formátu, protože je žena s dítětem vždycky pravdivá, no, jak je, stačí Ježíšek, že jo, a tohle to všechno, no není. Ani muž nepotřebuje být konstantně pravdivý vůči své ženě a vykládat jí o tom, co bylo v práci, aby jí, aby jí, vlastně rozrušil z psychiky, kterou ona nepotřebuje řešit. On nemá se vylejvat na tu ženu. A když, to, když se vylejvá na tu ženu a dává, jeli, já mám svých problémů dost a nech mě abyš. aby šlo, No protože ona ho vlastně nevyrostla do toho, sama nevyrostla a jeho nevyrostla do pochopení toho, že on tam bude pro ní vždycky na to, aby se na, ní mohla o něj opřít. Aby, mohla se, aby, se, děti mohly opřít o ní. A ne v obráceně. Pocit viny, který nám nedá dozrát do tohohle z toho uvědomění a vibraci, si, partnera, nás vede vždycky předčasnému zamilování do, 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 do zad, Přesu se k těm zádům, to znamená k neznámému, nevíme, kdo to je, nevíme vlastně, jak opravdově vypadá, nevíme, co nosí, nevíme, nevíme jakou má podstatu. A až na konci zjistíme, že má podstatu smrti. To, na čem jsme vyseli celý léta, celý dětství, protože to byl jediný kontakt se životem, který jsme poznali. Tak, přátelé, a teď je to podstatný. Teď máme takovou nějakou zevrubnou tady vědomí a uvědomění si a to postupně budete třeba víc poslouchat. Jak z toho ven? Jo, je to uh, opravdu hrozná, hrozná, tady je fakt to jsou dobrý, nuda a děsná uh, bezmoc, pocitu bezmoci, pocity bezmoci a... Uh, pocity infinitivnosti, jako takový, že ten život jako nemá fakt, to je všechno, že si vezmu tadyhle uh, týpka, celej, mimochodem celou dobu, co si ve, uh, žena takhle rychle přiváže, a, nebo i muž, jo, se takhle opravdu rychle přivážou a bez výběru, co se v ní děje. Tyjo, neměla jsem si radši vzít v náhle. No, teď je takový divný, teď, teď, to nefunguje, no. Nebo Ježíši Maria, teď, teď ani, jako se mi vlastně ani nelíbí. No. A teď prostě tohle je všechno příčinou její nedůvěry, nevěry vnitřní, která vždycky pramení pak jenom ve fyzické nevěře. Ten proces lůží ochází úplně rozpouští pocity žádlivosti. Tam to úplně vymizí. To, to se rozpráší na prach. Jo? A ty děláš opravdový výběr. A výběr jako takového bouráka a on si bere takovou ženu, kterou prostě říká, tak tohle, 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 není na tuhle bohyni. Jo? A to všechno vytvoří úplné rozpuštění. Moc doporučuju, jestli vás to zajímá, pět kroků k trvalému štěstí, kde je to úplně naprosto do detailu ten celý návod popsaný. Úplně to rozpouští pocit viny a tu pravou závislost kterou dokavať vy nerozpustíte. Vy můžete prostě jít na tantry, mantry, dělat prostě doma psí kusy, stavět se na sví, do svíčky od rána do večera. Prostě byli jsme sezdaný muž a žena proto, aby jsme tady vytvářeli vědomí. A to vědomí my můžeme vytvořit jeden od druhého. A je čas si podívat do té tváře napřed, než potom do toho vlezeme a zjistíme, že, o, oh, tohle, tohle není úplně to, co jsem si myslela, že držím. A vy se držíte neznámého, držíte se smrtelného, držíte se vlastně toxického a ani to nevíte. Dlouho to třeba nevíte. Jo, Takže my tady tím procesem dlouhého ucházení potom měníme úplně svoji. Vědomí, stav mysli. A to je, kde já o tom pořád Měla jsem o tom v, tý, uh, v tom videu o toxicitě. Dochází k evoluci přání. Vy si dovolíte přát věci, který, na které byste dřív ani nepomysleli. A začnete vidět víc a víc, že ten svět, který byl infinitivní, nudný, starý, hmotný, a teď starý, já to nechci jako, říkat s tou energií půl starý, to bylo hrozný, Ale v tom smyslu je, že ono vlastně tam jde totiž taky o to, že ten člověk rychle stárne. A ten nový svět je ono nekonečné um, vědomí. Vědomí je vlastně bez konce. To je místo, místo, kde pořád můžete růst. Je to nekonečná opravdová láska, je to svoboda. Je to Opravdový uh, uh, možnosti a nekonečný uh, realizace přání, ale vy nejdřív potřebujete dospět do toho pochopení své hodnoty a úplně rozpustit sobě pocit viny. Proto je tak obrovská teď ta mm, naše pomocnice uh, civilizační nemoc Rakovina. Ona nám opravdu přišla pomoct. Ona nám přišla pomoct probudit se ze sna. Jo, takže a, tohle je tak nějak a, zase další krůček k tomu, abyste si a, řekli, no tak jo, tak je rok 2020, dám tomu dva roky a pak budu mít 40, 50, 60 i víc let hojnosti, zdraví, štěstí, ale hlavně svým vlastním příkladem. Jedině my můžeme vést naším vlastním příkladem. To budou kopírovat vaše děti. Už nebudete slajivat na ně. A nebudete je mučit a toxikovat dalšíma vašima pocitama viny. Tak jo. Já myslím, že to bylo všechno.